Goedendag, ik ben Milan Havlis en welkom in Holland. Každý ví, že Holandsko jsou nekonečná pole tulipánů, větrné mlýny, dřeváky, sýry, to unlimited. Ale hlavně je to země kytek. To si to jednou takhle, už je to spoustu let. Výletíme tou holandskou kytkatou zemí. Všude krásno, koukáme po ptákách a po kytkách, všude kde kolem co lítá. No a najednou přede mnou kruhák a na něm kytka, velká a krásná. No a to nešlo jinak, než zastavit, vylézt z auta a jít se na tu kytku podívat. A protože jsem nevěděl, co to bylo, tak jsem to vyfotil. A hned při první návštěvě prvního pěstitele v první školce jsem to tomu človíčkovi ukázal a zeptal se ho, co to je. Samozřejmě, že hned věděl, co to je. Bylo to tehdy eupatorium. Říkám bylo záměrně, protože dneska už se jmenuje eutrochium. A jsme chytřejší. Proč vlastně došlo k tomu rozdělení? Jednak v té čeledi už bylo docela narváno a botanici se rozhodli, že je rozdělí podle typu listů. Pravé eupatorium má listy vstřícné a nová skupina, eutrochium, má listy přeslenité. To pravé eupatorium, tady máme druh rugózum, které se česky už nejmenuje sadec, ale nestarka bílá. A tato odrůda se jmenuje čoklet, poznáte ji podle krásných vínových až mírně hnědých listů. Fešák, co? Myslím tu kytku. Sadec, skoro samec a pořádnej. Protože já dělám všechno úplně jinak než všichni ostatní, tak i proti tomu heslu nejlepší nakonec uděláme to nejlepší na začátek. Protože mezi sadci tahle odrůda je podle mě asi nejkrásnější. Má krásné nečeské jméno Riesenschirm, což znamená obří deštník, protože dělá tyhle obří květenství, které mimochodem vypadají jako okolíky, ale nejsou. Jsou to vrcholové laty. Sadec má listy přeslenité. Podle odrůdy buď jsou 3 listy proti sobě, anebo jako v případě tady té odrůdy Riesenschirm, je jich 5 proti sobě, jsou výrazně pilovité při okrajích, jak vidíte, tak také pěkně velké, a jsou mírně drsné, asi jako Sandra Bullock, když hrála slečnu Drsňák. U nás se většinou pěstují 2 druhy sadce. Jeden se jmenuje sadec skvrnitý, Eutrochium maculatum, a poznáte ho podle těchto skvrn na stoncích. A ten druhý druh se jmenuje sadec červený nebo nachový, Eutrochium purpureum, a ten má ty stonky výrazně purpurově červené, ale dost často se tam ty skvrny objevují také, tak popravdě jsou dost těžko k rozlišení. Pokud vaše zahrada není úplně přizpůsobená vysokým trvalkám, můžete si zvolit menší odrůdu. Jmenuje se Baby Joe. Když se na ní tak podívám a vezmu si ji k tělu, tak ona úplně baby není, ale popravdě tady ta větší velikost je daná tím, že není pěstovaná na plném sluníčku a vytahuje se za ním. Normálně by měla kolem metru 20 a když se podíváte na ten květ, už není tak brilantně vínový, přesto je nádherný, a co je na něm hodně zajímavé, to je ten kontrast mezi tím nachovým poupětem a úplně bílými třásněmi okvětních plátků. Ještě o trošku menší odrůdou je ten fantom. Nebojte, není to fantom z opery. Je to fantom, který dorůstá přibližně 1 metru, 80 až 120 cm. Barevnost těch květů je hodně podobná předchozí odrůdě Baby Joe. A momentálně na trhu asi nejmenší, nejméně vzrůstná odrůda sadce je tahleta. Pochází z Německa, byla vyšlechtěná v roce 2011 a jmenuje se Euphorbia ruby. Barevnost květů i barevnost listů je totožná se všema jeho bráchama, akorát ta výška je jiná. V tom květináči má asi 30-40 cm a v zemi dokáže dorůst až 60. Pořád mezi těmi obry je to trpaslík. Kam se sadcem na zahradě? Kamkoliv, kde budete chtít uvítat na konci léta takhle krásnou barvu, ať už v té obří velikosti, odrůdy Riesenschirm, anebo i toho malého zakrslíka. Hlavně nesnáší sucho.
potřebuje vlhko a výborně snáší mokro. Dokonce se dá pěstovat i na kraji jezírek a vodních toků. Sadec pěstujeme vždycky na sluníčku a díky tomu, že kvete až na konci léta, tak se dobře prohazuje s ostatními dříve kvetoucími trválkami a tím pádem vám kvetení na vaší zahradě dokáže protáhnout skoro až do prvních mrazů.